Ja budem jednou robiť to, čo sme robili ráno, keď väčšinou že to boli. Čiže vás budem viesť pre slov. Ktorú ruku zdvihnem, na tu zahráme. Najprv takéto ten virbel, poznáte. A potom mám 2 příjmení, to je dlouhá historie, to jedno má po manželce, to bylo tak jako zajímalo, s tím jsem poměrně exot a dneska tady máme 90 minut takovej štěpný workshop. Jo, tak. První věc je takzvané pravidlo prvního kroku. Dokud neuděláš první krok, nikdy nezjistíš, jak to opravdu je. A v tuhle chvíli, prosím vás, je to koučovací technika. Tady a teď. Tam se sám sebe. Jestliže mám měnit polohu, jestli mi tam něco píchá, změním polohu. Nemůžu si ezotericky říkat, nepícháš. Jo, je to OK. První step je dobrý. Jdu dál. OK. Jsem 100% tady a teď, jo? V pohodě. Teď už přesně jak to řve, některý lidi. Podívejte se po sobě, jak se kouká. No opravdu to dělám. Jo, ne, dobrý. Teď už prostě moje realita je jinde. Moje odvaha prostě vidím, jako, že to dává. Ten můj místní vítěz už se tady jako to. Tak, výborně. No. A teď se musím pochválit. Jsem fakt dobrý. Děkuju! Tak, nepouštíme to ven, cokoliv. No, silonky je dobrý. Tak, jdeš do silonky, ale to nevadí, jo? Tak. Kdo jde první, šup? Vysvětlím. Tak, pojď, Mariáne. Já jsem tady teď proto, aby když by si balancoval pořád ti ruku, to je jediné, co pro tebe můžu udělat, jako coach, jo? Jo, tak pojď. No, tak první se. Nepospíchej na sebe, to je moc důležitá informace, protože když jsme jakoby v tom stresu, v tom tlaku, aktivujeme centra a máme blíž k tomu udělat kolaps. Výborně. Teď takhle ležíčku, vidíte, že tam jsou ty střepy. Nekrvácí, ale to dobrý. Jo, tak. A teď jedna důležitá věc, jo, Marián. Pěkně se podívej na svůj stav, vy všichni, který je tady před a který je po. Jo, teď se nezapomeň ocenit, řekni si, že jsi fakt dobrý, ale mu to potvrďte. Vítejte v klubu, jo? Tady. Tak, kdo jde první? Chceš si dát, jo, takhle, úplně normálně tady, jo? A neanalyzuj, jo? To je moc důležité. Nejde tam analýza. Tak, přesně tak. A důležitá věc, dáš nahoru hlavu. Nahoru. Úplně v podstatě odkryváš tu věc a chceš puma skandovat. A v momentě, kdy vycítíš, že tam je ta puma, jdeš dopředu, nezastavíš se, to je důležitá věc. Počkej. Takže to je asi všechno, takže ne plas. Jo, prosím vás, neřešte svůj život pomocí dinosaurního mozku, je to zbytečný, budete se bát, budete frustrovaný a sraný. Prostě pojďte do toho, nastartujte ten inner winner v sobě. Není to žádná market někoho zvenčí, je to váš systém. Vítejte na festivalu, jsem moc rád, že jsme to otevřeli a že jste na Slovensku. Děkuju, ahoj.